Čau, já tě zdravím u dalšího videa. Dneska se podíváme na Gunsmith Part 21 a budeme stavět dvě zbraně. Budeme stavět sniperku M700 a Colta M1911A1, OK? Rozumíme si, takže pistolku k tomu. Jdem na to. Tak, let's go. Takže než začneme stavět obě dvě tyto zbraně, tak se samozřejmě vždycky podíváme na Tarkov Wiki, to je automatika, aby jsme věděli, který attachmenty budeme na to potřebovat. Samozřejmě vždycky platí více jak 60 durability a ten zbytek už číst nebudu, protože to říkám každý gunsmith a vy umíte číst taky, takže vám to nebudu opakovat. Každopádně, zde, tady v této části, kde vidíte ty attachmenty, tak zde se teďka momentálně budou zobrazovat jenom M700 attachmenty, které na to budete potřebovat dát. Abyste se podívali na to, co potřebujete na pistolku, tak zde tady v těchto políčkách kliknete na 1911 shopping list a překline se vám to na pistolku. OK? Takže M700 shopping list a 1911 shopping list. Jo? Celkem jednoduchý a máte to dobře přehledný. Takže tohle se držet. Takže začneme určitě s M700, aby jsme si ji namoudili malinko. Budeme tam dávat Bendera, jasný, tlumič tam budeme, Mod X Rail DS 150 karabinů a Mod X Gen 3 Miat. Dobře, jdem to sestavit. Takže dáme se zase Edit Preset a jdeme na to. Takže potřebujeme tento mod na to nainstalovat, aby jsme to dali dokupy. Sem budeme dávat karabin, na to DS, moment, když to posunu, abych nedal back. Tak, dobré, máme to hotové. Tak, teď co tady bylo, Miat, jestli si dobře pamatuju, mod X, aby jsme tam měli tu railu, mod X rail, Počkej, aby jsme tam náhodou nedávali nějaký věci zbytečně navíc. Ne, nedáváme, je to dobrý, je to všechno v pořádku. Takže tlumič Wave Quad a Bendera a tím pádem by to mělo být hotový. Takže ještě na to nainstalujeme tlumič. By možná mohl být tento přímo. Ano, je to tento. A budeme ještě potřebovat ringy, takže dáme tam ringy a Bender z tohohle. Volba. Musím si vybrat chat. Ukaž. Já si myslím, že to možná bude volno. Schmidt and Bender, ukaž. 5.25x56. Tak je to přesně ten druhej, OK? Takže je to přesně ten druhej. Tak, postavíte zbraň, nakoupíte attachmenty, dáte to dokupy a tím pádem máte M700 hotovou. Teď se vrhneme na, to jsem říkal už na začátku, že Gunsmith Part 21 se skládá ze dvou částí. Musíte postavit dvě zbraně, takže teď se vrhneme na koltíčka. Takže dáme zase Edit Preset. Tady si překlikneme na Shopping List a jdeme na to. Takže bude tam nějaký TBLko, ADTGM a tady ta krásná pážbička. To se mi hrozně líbí. Tak, totok a na to dáme TBLko a ještě něco nám tam chybí a já už se nepamatuju co, to bude tady to AO 1911 AO, to bude ono, takže takto by měla vypadat pistolka a tím pádem by to mělo být všechno. A koupíme, postavíme a máme obě dvě zbraně, vidíte fajfkou žlutou, takže můžeme odevzdávat, odevzdáme mechanikovi jednu a druhou zbraň kompléte. Tak, a teď si počkáte na další Gunsmith, pokud máte level na to, abyste mohli dělat další Gunsmith, tak si počkáte na další Gunsmith, je tam zase 24 hodinový cooldown. Easy. Tak, já doufám, že se ti to povedlo, uvidíme se když tak u dalšího videa a zatím hodně zdaru v Tarkově. Čego?